Primátor hlavního města kraji Pavel Zem, který skočí s pilníkem, Salnusa, už je na motorce! Přátelé, já bych byl strachy ze sebe. Připravte si poťáky a bude to jednou jedinkrát. Jenom pro vás. U příležitosti do sátého výročí Gladiator Games probíhá školení. Nikdy by mě nikdo nedostal tu motorku. Tolik jsem se nadřel. Tolik jsem se naučil. Tolik nevím přesně. Jdeme na to! Ještě ne! Neslyším vás, Heleno! Ale je to taková bezčástí. Silová profíce, pojďte si svobodou! Prostě pojď a pojďte udělat atmosféru. Pozor, ale rozpověděli. Jdeme na to. Žádná úloha. Učíte si to dokáží. Tohle bude možná zítra to je bolest nakonec. Já doufám,